V prvním březnovém týdnu se v naší obůrce s divokými prasátky narodila selátka. Pepina a Bob letos přivedli na svět 10 selátek. Za pěkného počasí už vycházejí ven, takže návštěvníci mohou vidět. Chtěli bychom návštěvníky poprosit, aby k obůrce nechodili se psy, aby je měli vždycky na vodítku a aby udržovali klid, přece jenom jsou to ještě malá miminka. Krmení divokých prasat je celoročně povoleno, je i na informačních tabulkách napsáno, co je možné jim nosit. Chtěli bychom ale na návštěvníky apelovat, aby krmili prasata s mírou. Jsou to sice všežravci, ale nejsou to popelnice. V poslední době se nám stává, že sem lidé nosí toho jídla tolik, že to tu hnije. Lidé nosí velké množství pečiva, což je v pořádku, ta prasata to mohou, na rozdíl třeba od jelenů, nebo muflonů, nebo daňků. Ale je prostě potřeba s nějakou mírou je krmit a nedávat jim toho přes příliš. Tady se píše světlo. Co je v myslivecké mluvě světlo? Výborně, oko. Tak to tam dej. Paráda. A víš, co je slecho? Ucho. Super, tak to tam dej taky. Prima, co jsou v myslivecké mluvě zbraně? Zbraně je to. Výborně, tak to tam dej. Skvěle. A víš, co je pírko? Pírko je na zadečku. No, to je na zadečku, je to co? Ocas. Výborně, tak tam dej ocas. Šup. Tak, a mrkneme si, jestli to máme správně. Je to pírko? Je to pírko. Paráda, šikula.